diváci. Větrák moc hučí. Vážení a milí diváci, i vy nezadaní, protože i takový se najdou mezi námi, vítejte u dalšího dílu Nanděnou z Wendy. Potíte se? My taky! Celý dnešní díl bude ve svatebním duchu. Ukážeme si, jak se správně nutit na svatbě, v manželství či klasickém nezadaném životě. Že je, Kláro? Joj, to je moje. A nyní tu vítáme naše vzácné hosty, manželé Vojtovi. Co? No, manželé. Jirkovi ne. Jirkovi Vojtovi. Tak, a my bychom se chtěli zeptat na první a nejdůležitější otázku. Co? Už? No asi jo. Ne, já jsem se chtěla zeptat, jestli už se před sebou nudíte. Jo, nudíme. Jo, a už se před sebou potíte? No, tak poslední dobou málo, ale tak jako ano. Jo. A když byste chtěli jet, nebo teda chtěli, prostě jste jeli na Pustý ostrov a mohli si vzít sebou nejnudnějšího kamaráda, kdo by to byl? Ty. Já bych si vzal Ilču. Ta je pro mě nudnější. Super. Jaký je pro vás nejnudnější film? Svatební video. To vaše. Proč se lidi točí svatební video? Aby se tak mohli doma nudit. V pořádku. A já bych se chtěla zeptat, jaká je nejnudnější barva? Pro mě oranžová. Modrá. Super. Jaký je váš nejnudnější společný zážitek? To můžeme říkat. No tak. To byla antireklama na určitý program. Ne, je to naše poslední pocení. To už to není nějaký z našich dílů. Tak a kdybyste chtěli zažít pořádnou nudu, kam byste jeli? K tobě domů. Tak jo, A pustili jste to svatební video. To bude jestli nuda na druhou jako nevyruší nudu, a nebude to zábava náhodou. Ne. To nehrozí. Tak jo, to bylo velice vyčerpávající. My děkujeme manželům teda Vojtovi za rozhovor. Zapněla jsem tu Hanku. Jo, a Hanky. A nyní je prostor pro vaše telefonické dotazy na telefonní číslo, které vidíte zde. Ahoj, vezmeš si mě? Jo? Ne. To si stává. Kdo to byl? Já znám. Taky ne. Tak si něco zahrajeme, ne? Je, a to si dostáváme k tomu, že v dnešním díle je s námi v pořadu i Václav Tobrman. Zahrajeme si hru, která se jmenuje Flaška. K přípravě hry potřebujete jednu flašku, deku a pár přátel. No, nebo alespoň známých. Tak jdeme hrát. Já točím, jo? Toč. Sakra, ale já se slíkat nebudu. Proč ne? Já mám utíkatý kalhotky. Klára, ale puntíkatý proužkovanýmu, tak já se svyknu za tebe, no. Dík. Ty vole. Co ty tam máš? Prostor pro telefonické dotazy právě vypršel. No, až si moc nezahraje. Tímto se naučíme snažit novomanželi Jirkovými, Vojtovými a Hanky. A Hanky. A na závěr si zasoutěžíme. Koho si vzal náš úžasný host, všemi ženami obdivovaný Jiří Vojta? Za A. Kláru Kubištovou, za B. Ilonu Maňasovou. Zapomněla jsi tu Hanku. Pardon. A za C. Hanku Škrovovou. Své odpovědi pište na jakoukoliv část těla Hanky Škrovové. Všechny části těla budou slosovány a vítěz bude vyhlášen za přítomnosti oltáře v příštím díle. Soutěžit můžete o limitovanou edici Bandy koulí. Pořád už se bohužel chýlí ke konci. Ale nezoufejte, ještě před vámi určitě spousta nudných svadeb a oslav. A vy se nemusíte bát nás na ně pozvat.
Znovu na viděnou! Thank you.